Dobrý den, hledáte prostorný byt v žádané lokalitě, který je vhodný pro rodinné bydlení? Tak přesně takový pro vás dnes mám. Pojďme se na ně společně podívat. Byt o dispozici 4+KK se nachází v 5. nadzemním podlaží a jeho plocha je 85 metrů čtverečních. Prostorný obývací pokoj, propojený s moderní a kompletně vybavenou kuchyní, je jako stvořený pro rodinné setkávání a společné chvíle. Ranní kávu či sklenku vína si můžete v klidu vychutnat na soukromém balkóně s výhledem do okolí. Kromě toho tento byt nabízí také útulnou ložnici, světlý dětský pokoj a praktickou pracovnu, která vám umožní efektivně pracovat z domova. Jak vidíte, uspořádání bytu je ideální pro rodinu, která hledá dostatek místa a komfortní bydlení. Je to zkrátka prostor, kde se vaše představy o dokonalém bydlení mohou proměnit v realitu. V lokalitě se nachází vše, co k životu potřebujete. Na oběd si zajdete do blízké pizzerie či restaurace. Až půjdete na nákup, stačí jen přejít ulici. A na dětské hřiště nebo do školky to máte také pár kroků. Pokud máte rádi přírodu a sport, oceníte blízký les, cyklostezku, oboru Holednou a Brněnskou přehradu, která nabízí možnost relaxace a odpočinku. Teď už chybí jen nový majitel, možná vy, tak mi zavolejte a domluvíme si prohlídku. Těším se na viděnou osobně.